Dneska budu v GTA 5 začínat jako bezdomovec, co má pouze starý kolo. Dokážu se vyměňováním dostat z kola až na luxusní jachtu. A podaří se mi získat i luxusní jachtu ze zlata v hodnotě 1 miliardy korun. Mimochodem, mám na to jenom 24 hodin. Lidi, dokážete kliknout na tlačítko lajku vaší pěstí? Já už se nacházím v Los Santos a doufám, že se mi dneska podaří sehnat tu luxusní jachtu ze zlata. Bohužel nemám ani korunu, ale i tak si myslím, že bych to do konce tohoto dne mohl zvládnout. Tady je opuštěný kolo, lidi. A není tam ani zámek. To ukradnu, to ukradnu. Yes, my máme kolo. Jedeme pryč, než si nás někdo všimne. Rychle, rychle. Přesně tady se nachází skládka, kde od vás vykoupí úplně všechno. Já doufám, že mi za tohle kolo zaplatí docela hodně lidi. Musím říct, že je fakt luxusní. Podle mě mi za ní dej minimálně tak 50 tisíc korun. A to už jenom kousek od jachty. Jdeme se zeptat tohle pána, kolik nám za to dá. Dobrý den, pane. Já bych rád prodal tady tohleto kolo. Hele, hochu, za to kolo ti asi nemůžu nic nabídnout, ale víš co, vypadáš sympaticky. Když mi tady necháš to kolo, tak si z téhle skládky můžeš odníst, co chceš. Lidi, já nechápu, proč ho nechce koupit, ale ta jeho nabídka zní docela zajímavě. Jako fakt cokoliv? Jo, tady jenom samý hrampádí. Dobře, pane, tak si vemte to kolo a já se tady jdu porozhlédnout. Lidi, tohle znělo docela dost dobře, protože co tady mají? Nějaký vraky aut, OK, to bych asi za jachtu nedokázal vyměnit. Co je tady dál? Nějaký boxy, tady je nějaký harampádí, nějaký kabely, krabice. Já potřebuju něco hodnotného. Co tady má největší hodnotu? On řekl, že si můžu vzít úplně cokoliv. Prostě něco, za co mi vymění i jachtu, ale tady nic nevidím. Počkat, tady tohleto auto? Myslíte si, že i to si můžu vzít? OK, jako je docela hodně zničený, je i prostřílený, ale jinak vypadá celkem v pohodě. Nějaká Honda je pojízdná. Zná, já to jdu vyzkoušet, jestli se s ní dá jezdit. O, počkat, nastartuju motor. Lidi, ono se mi dá jezdit, on je pojízdná. Tak tohle je hodně dobrý trade. Doufám, že mi to dá. Jako říkal cokoliv, takže by to mělo jít. Tak já to tady zaparkuju a jdu se ho zeptat. Pane, můžu si vzít i tohleto auto? Jo, jasně, řekl jsem cokoliv. Naschledanou. Moc děkuju. Lidi, nám se podařilo vyměnit tohleto kolo, co jsme právě ukradli, za tuhletu Hondu. Jestli se nepletu, tak tohleto je Honda Acty, co má normálně cenu cca 150 tisíc korun, ale jo, tahle je hodně zničená, je stará, nemá skla, ale i tak má podle mě hodnotu minimálně 40 tisíc korun. I když 40 tisíc nám asi na jachtu stačit nebude a já chci mít tu nejluxusnější jachtu, co se v Los Santos nachází. Tahle ta kára byl výborný trade, ale jo, je docela na nic. Lidi, počkat, proč tady ta paní stopuje? Ona tady má auto, to vůbec nechápu, jdu se jí zeptat. Třeba by mi mohla dát nějaký peníze za odvoz nebo tak. Dobrý den, slečno. Co se vám stalo, že tady tak stojíte? Ale došel mi benzín a nemám se jak dostat do města. Já hrozně spěchám a nikdo mě nechce vzít a nevím, kde je benzínka, nejsem zdejší. Jak bych jí mohl pomoct? Mohl bych jí nabídnout odvoz? A co kdybych jí nabídl, že jí vyměním moje auto, kde benzín je, za to její auto, kde sice benzín není, ale lidi, tady je benzínka tak 5 minut pěšky, takže si tam ten benzín můžu donést. Paní, můžu vám nabídnout moje auto výměnou za to vaše? Moje má úplně plnou nádrž. O, to byste byl moc hodný, pane. Ona to vezme? Jo, já to beru, madam. Moc děkuju, tak já jdu do vašeho auta. Tady máte klíčky od mého. A tady máte vy od mého, děkuji. Lidi, paní už je do mýho auta a já teď musím jít pěšky na benzínku, abych donesl kanistr s benzínem. Nic jiného mi nezbývá. Naštěstí to není ani moc daleko, přesně jak jsem říkal. Ještě, že ta paní nebyla místní, lidi, protože jsme na tom hodně dobře vydělali. Takže já si tady takhle ukradnu kanistr s benzínem, tak a zdrhám. Zdrhám, nemám peníze na to, abych to zaplatil. Takže to prostě ukradnu. Musím říct, že mi ta cesta fakt dala zabrat. Každopádně, mám tady sebou už kanister, takže jdeme dopustit benzín. Tak a teď jsme získali výměnou v podstatě za kolo tady tuhletu Hyundai. Je to Hyundai iX20, ta by měla stát takových 250 tisíc, což je hodně cool. Uvidíme, kam se dostaneme dál. Dal jsem na internet, že prodávám tuhletu káru a tenhle týpek se mi ozval. Mám tady s ním sraz a doufám, že se mi ho podaří prodat za co nejvyšší
cenu, musím to dobře obkecat. Já jsem říkal, že je úplně nový, ale lidi, já nevím, jak je starý, já to mám od té ženské. Dobrý den, pane. Zdravím. Kolik za to auto chcete? No, pane, ono je úplně nový, takže já bych si za něj představoval takových 350 tisíc. Lidi, nevím, jestli je nový, jo, ale prostě zkouším. To nevím, pane. Ukažte mi techničák. No, techničák, ten já zrovna nemám u sebe, pane, já jsem ho ztratil, víte? No, tak bez techničáku maximálně 200 tisíc. Lidi, co? Ne, já to potřebuji prodat za víc. Musím to líp obkecat. Pane, koukejte se, má to úplně nový kola, ty pneumatiky, ty jsou prostě úplně mega luxusní. Ty skla, ty jsou temný, aby vám tam nepražilo slunko, to se vám určitě bude hodit, když budete jezdit třeba v létě. Je nově nalakovaný, má super hustý kožený sedačky, prostě všechno, co si můžete přát a tu nejlepší klimatizaci na trhu. To zní fajn. Jo, zní to fajn, já to auto úplně zbožňuju, ale jsem ve finančních potížích, proto ho prodávám, víte? Lidi, tohle si cucám z prstu, snad mi na to skočí. Tak víte co, dávám za ně 300 tisíc. 300 tisíc, to zní dobře, takže já to vezmu. Dobře, pane, dejte mi peníze. Tady máte. Tady máte klíče, pane, bylo mi ctí. Lidi, máme 300 tisíc korun. To je docela dost dobrý. Uvidíme, co za to koupíme. Třeba nějaký super drahý auto ve výprodej a potom bychom mohli přeprodat, to by bylo super. Sice se mi nepodařilo sehnat žádný dobrý auto za 300 tisíc, který aktuálně mám, ale tenhle týpek prodává tady tuhletu minivilu, to je spíš takový baráček nebo chatka, ale je v dost hezké lokaci a já si myslím, že bychom to mohli ukecat na 300 tisíc. V letáku má teda 450, ale lidi, já to nějak zvládnu ukecat. A potom to můžeme prodat za víc, nebo vyměnit za nějaký super auto, snad to půjde. Musím tady najít co nejvíc chyb, abych tu cenu srazil. Dobrý den, pane, to jsem já jsem vám psal na Instagramu. Vítejte, pane, vy máte zájem o moji přímořskou vilu? No, mám o ní zájem, pane, ale to není vila, to je spíš taková vilka. Jo, zkouším to hned od začátku srazit co nejvíc k zemi tu cenu. Vilka? Jako, není to zrovna velká vila, ale je hodně krásná. No jako, krásná, to je docela silný slovo, pane, je hezká. Jo, běžte se podívat dovnitř, snad se vám tam bude líbit. Lidi, musíme tady najít co nejvíc nedostatků, aby jsme tu cenu srazili, takže za prvé. Tady tohle? Koukejte se, jak to vypadá, když to není vůbec umytý, jako, fuj, a ta pánvička, tohle není hezký, a tohle je nějaký zašpiněný, no tomu určitě budu muset vytknout. Co dalšího bych mu vytknul? Proč je tady to umývadlo takhle divný? Tohle je kuchyň? Ta kuchyň je strašně malá, tady nezvládnu vařit. To určitě srazíme tu cenu. Co se mi tady dál nelíbí? Ta koupelka je celkem hezká, co si budem, ale no jako ten záchod, takový zašedlej. Fuj. No tak to není vůbec hezký barák, to musíme dobře ukecat. Co se nám tady ještě nelíbí? Čím ještě můžeme srazit cenu víc k zemi? Tady tohle je zavěšený nahoře, to mi může spadnout ta hlavu a je tady všechno prosklený, což nemusí být zrovna nejlepší, když bude třeba hurikán. No, jdu mu to všechno vyčíst a snad mi srazí cenu dolů. Pane, koukal jsem se na to, ale má to hrozně moc nedostatků. Ten sporák, co to má proba být? Ten je tak 50 let starý, ne? Pane, no, ten sporák není zrovna nejnovější, ale já tu vilu mám rád, víte? No, to je hezký, ale prodáváte ji, takže prostě ta cena není férová. Já vám můžu nabídnout 250 tisíc. Zkusím to srazit ještě níž. Pane, to ne, tak málo ne. Tak to musíte asi hledat jinýho kupce. Pane, ale když víte, že já s tím spěchám. Jo, to já vím, ale já vám můžu nabídnout maximálně 300 tisíc, jste sympatický. A co 320? Ne, to nepůjde, pane. Tak dobře, máte pravdu, má svoje chyby. Tady máte klíč. Tady máte peníze, pane. Lidi, to nemyslíte vážně, nám se to fakt podařilo srazit na 300 tisíc. Aktuálně jsme teda na nule, ale můžeme obchodovat s touhle vilou. Jako, jo, jako není ten sporák zrovna nejhezký, ale fakt jsem netušil. Už nám dá takovou obrovskou slevu. Jak ta už se blíží. Tenhle pán by chtěl vyměnit Hammer H6 za tady tu minivilu, ale chce, abych mu něco doplatil, lidi. Ale já nic na doplacení nemám. Snad to ukecáme. Dobrý den, pane. Zdravím. Podáme si teda ruce. Já vám dám můj Hammer a vy mi dáte vaši vilu a 500 tisíc. No, pane, já jsem nad tím hodně přemýšlel a tady s tímhle nemůžu souhlasit. Jak to? Pojďte se podívat dovnitř a prostě ta vila má mnohem větší cenu. No tak jdeme. Snad mě přesvědčíte. Nestrácejte můj čas. Asi nevíte.
víte, kdo jsem. Já moc vím, kdo jsem, pane, a jsem moc rád, že jste přijel. Pojďte za mnou. Lidi, OK, tenhle ten týpek není moc příjemný, ale já věřím, že to zvládnu. Jde se mnou. Je zde se mnou. Musíme mu tu vilu prostě ukázat jenom v dobrým světle. Prostě aby nám za to dal ten hammer. Ten hammer má hodnotu asi 1,5 milionu. My jsme tohle koupili za 300 tisíc, takže to by asi nemělo správně klapnout, ale já věřím, že ho překecám. Pane, pojďte, vidíte, jak to tady krásně prosklený. No to vidím, ale to má své nevýhody, ne? Ne, pane, to sklo nemá vůbec žádný nevýhody. To je právě úplně super, protože vidíte na pláž, kde jsou prostě krásné vlny a tak. Jo, to máte asi pravdu. Pojďte se za mnou podívat dál tady do téhle místnosti, to je fakt nádherná. Předtím jsem teda tuhle místnost hodně zhejtoval, ale musím ho překecat. Co ten sporák, ten vypadá docela staře. Ne, pane, ten sporák, ten není starý, koukejte se na něj. To je moderní styl, takhle se to teď dělá. To je devadesátkový styl. Cože, to jsem nikdy neslyšel. Lidi, co mu mám proboha říct? Ne, pane, to je od známého designéra, který dělá jenom jeden sporák ročně. A jako, jestli se vám nelíbí, tak já se vezmu sebou, ale ten má skoro poloviční cenu, co celá ta levila. Fakt, tak to zní zajímavě. Tak to tady chci nechat. Lidi, jestli mi to fakt žere, tak... Já nevím, co je to za hlupák a co mám ukázat dál, tyjo, já nevím. Pane, vidíte tady tu televizi? Jo, nějaký starý křáp, ne? Ne, pane, tohle, to je 3D televize, která je z roku 2025. Ona se teprve bude prodávat. Cože, to zní hodně dobře. Lidi, on mi to všechno žere. A ještě tady tahle ta koupelna, no tak to nevím, jak obkecám. Pojďte za mnou do koupelny, pane. Proč je ten záchod šedej? Lidi, ten šedej záchod je největší slabina tady tohle baráku, ale já to nějak zkusím. No pane, víte, že ten záchod je ze šedého zlata? Šedé zlato, to jsem nikdy neslyšel. Když se na to koukejte, to je šedé zlato, když se úplně leskne. Aha, dobrý, tak to zní zajímavě, hodně zajímavě. Pane, a vidíte tady to křeslo? Tohleto křeslo je z pravé netopíří kůže. Z netopíří kůže? Z toho se dělá nábytek? Jo, jo, ale je to hrozně vzácný, protože víte, jak jsou netopíři malí. Jo, to zní hodně zajímavě. Lidi, já doufám, že to sežere. Už nevím, co víc mu mám nabídnout, jako... Vychválil jsem tenhle ten barak, jak maximálně šlo. A ten výhled, pane. Dům pár metrů od pláži, kdo by to nechtěl. Jo, to je úplně luxusní. Tak co, domluvíme se, já vám dám tento dům a vy mi dáte vaše auto. Nic bych nedoplácel. Jo, pane, to je super nabídka. Měl jste pravdu, tohle je ten nejhezčí dům, co jsem kdy viděl. Tady máte klíč od mého hamru. Tady máte klíčky od mého baráku a děkuju za obchod. Jo, já taky. Ježiši lidi, jak by to mohl vyměnit? Tady takovýhle zapadácký barák za tady takovýhle luxusní Hammer H6. Jdeme dovnitř. Jdeme dovnitř, on je úplně novej. Tenhle Hammer H6 má hodnotu 1,5 milionu korun. Tohle byl extrémně výhodný trade. Podařilo se mi kontaktovat jednoho člověka, co prodává kradenou BMW i8. A já jsem mu řekl, že sem přijedu s Lambem. Jo, tohle není Lambo, je to dost levnější auto, ale on to auto má kradený, takže já si myslím, že bych to bol nějak ukecat, když tak na něj zatlačím. Není to teda zrovna nejvíc férový a asi bych to neměl dělat, můžu poměnit policajti, ale co? Já se chci dostat k té luxusní jachtě ze zlata a udělám proto cokoliv. Zdravím, šéfe, zdravím. Hle, tohle není Lambo, byli jsme domluveni na Lambu. Jo, já vím, ale já jsem si to rozmyslel. Jak jsi to rozmyslel? Mám tě zastřelit teď? Hele, uklidni se, jo. Za prvé, já mám u sebe zbraně, pochybuju, že ty nějaký u sebe máš. A za druhé, já hledaný nejsem, ty seš. Hele, mlč, jo. Nebudeš mi vyhrožovat. Ty mi jako chceš nabídnout tady tenhle ten tvůj hammer za moje BMW i8? Děláš si srandu? Moje auto je mnohem dražší. No to sice je, ale aspoň moje je legálně držený, tvoje je kradený. No a co? To mě nezajímá. Lidi, takhle to nejde, já na něj trošku zatlačím. No to by tě mělo zajímat, protože já můžu kdykoliv vzít telefon a můžu zavolat policii. To bys neudělal, zaplatil bys za to svým životem. Myslíš, že bych za to zaplatil, jo? Lidi, už mě začíná štvát. Hele, šéfe, ty, se mnou to auto vyměníš, OK? Schov tu bouchačku, dělej. Ne, já ji neschovám, naval klíče, hned. Teď! No tak ji neschovávej, tak mě zastřel, ty hrdino. Lidi, já nevím, mám ho zastřelit, jako proč je na mě takovej? Víte, co udělám? On je stejně hledaný, takže když mu napálím, ukradnu to auto, tak se snad nic nestane. Víš, co udělám? Tohle udělám, padej k zemi. Kde má ten klíč? Kde má ten klíč? Tady. A hodím na něj ten klíč od toho hamru, jakože ukradl ten hammer. Tak, vem si tohle.
Nečekal jsem, že to dopadne takhle, ale máme BMW i8 lidi. O můj bože, tohleto auto má hodnotu asi 3 miliony. Let's go! Právě jedu do obchodu s autama a mám tady sraz s mechanikem a doufám, že ode mě tohleto auto odkoupí aspoň za 3, možná 4 miliony. Jdeme mu to střelit, je úplně nový, to by mělo klapnout. Zdravím! Dobrý den, jste to vy, pan Bouchal, jak jsme si domluvili? Jo, to jsem já, jak se dneska máte? Jo, pohoda, tohle je to vaše BMWčko? Jo, moje. Vypadá hodně hezky, pane, jako já bych vám za něj mohl nabídnout takový třeba 4 miliony. Asi tak 3,5 milionu by bylo ideální, ne? Jo, to bych bral, pane, koukejte se, je úplně nově nalakovaný, prostě úplně krásný, nový kola. Neříkejte, že nejsou hezký. Jo, to jsou. Tak víte co, já to beru, dejte mi papíry, techničák a tak a já vám dám peníze. Oh no, tak tohle je docela velký problém, lidi, já nic tohle nemám. Pane, ale já nic tohle nemám, já jsem to všechno ztratil a tohle auto je totiž od mé babičky. Tohle asi nevíde, co? Pane, bohužel my jsme prestižní obchod s autama a bez techničáku ostatních dokumentů vám to nemůžeme dát. Jak to, že ne? Víte co? Za 2,5 milionu je vaše. Ne, pane, já bych se s vámi ani neměl bavit. Naschledanou. To snad nemyslí vážně, on to ode mě nekoupí jen proto, protože je to kradený. Musíme najít nějakou jinou cestu, jak se dostaneme dál. Tady na tom kopci mám sraz s týpkem, který mi chce vyměnit tohleto auto za Lamborghini Urus. Jo, přijde mi to dost divný, protože za prvé, tohleto auto je kradený. A za druhé, Urus má asi dvakrát větší hodnotu. Je to nějaký týpek z gengu. Já jsem s ním nikdy neobchodoval, takže docela se bojím, lidi, že mě třeba okrade, protože jsme úplně daleko od civilizace. Ale řekl, že chce, abych přijel sám. Jak to vypadá? Je tam on sám? Jako jo, stojí tady jenom on a ten Urus. Myslíte si, že to klapne? No, snad jo. Ani nevíte, jak mi buší srdce. Jako nikoho tady v okolí nevidím, ale kdo ví, kde jsou ti jeho kámoši schovaní. Já doufám, že tady žádný nejsou a že to vyjde. Zdravím, pane, zdravím. Hele, tak co ty bys chtěl ten Urus? Jo, když tak jsme byli přece domluveni, ne? No jo, to byli, ale musíš tady chvilku počkat, hele. Proč počkat? Lidi, mně se to nějak přestává líbit. A on je takový divný, proč se tak hýbe, já nevím, já doufám, že mě nechce okrást. Proč bych měl čekat? Hele, víš co, jako já ten trade chci udělat, já to chci vyměnit, ale víš co, jako musíš prostě počkat, já nejsem si jistý, jestli to chci vyměnit, musím si to prohlídat. A jo, tak to si klidně prohlídni. Tak co, pane, jak se vám to auto líbí? No, víte. Proč jsem přijela policie? Ne, tohle je past, on na mě zavolal policii. Lidi, jak se odsaď mám dostat pryč? On sem zavolal policii, on mě chtěl chytit do pasti. O můj bože, sprvně sejmuje ho za to, že na mě udělal takovýhle podraz a jak se teď dostaneme pryč? Tohle nevypadá vůbec dobře. Musím sejmout všechny ty policajty a nějak odjet. Každopádně můžu odjet s tím Urusem, protože je odemčenej a on mi dělal klíč pro jistotu, protože jsem se bál, že mi ukradne ten můj, ale jak odsaď mám odjet pryč? O můj bože, tady jsou všude policajti! Musím se schovat za auto! Musím prvně sestřelit ten vrtulník! O můj bože, oni po mně střílí! Nice! Vrtulník dole! Let's go! Tady je strašně moc policajtů, oni mě úplně obklíčili! Já už to dlouho neudržím! Bum, sejmu tohle auto! Kde je někdo další? Já se tady necítím vůbec bezpečně, lidi. Jsou tam ještě policajti? Já tam prostě naběhnu a sejmu je. Nemám čas, já už jsem skoro mrtvý. Já s tím autem potřebuju co nejrychleji odjet. Jedem, je to ještě nějaký další policajt tady. Dobrý, ne, oni přijeli další. Nemůžu ani nechat vystoupit, jinak bude po mně. Proč jdou po mně? Tohle byla past. Mělo mě napadnout, že on spolupracuje s policií, lidi. Mě by to ani ve snu nenapadlo, že by takovýhle mafián, který je prosnul a spolupracoval s policií. Je to ještě někde nějaký policajt, já pak rychle nasednu do auta a jdu pryč. Ještě jedno auto, sejmu a padám odsaď. O co se snažíte? Mě nikdy nedostanete. Já dneska tu jachtu získám. Nasedám do auta a jdu pryč. Let's go, lidi. Tohle jsme docela zvládli, ale bylo to hodně těsný. Co si budem? Mále mě sejmule. Tak, policajti už po mně nejdou. Lidi, v tomhle autě je jak techničák, tak i všechny ostatní dokumenty. Oni jsou v palubní desce. To museli zapomenout vyndat, takže tohle auto máme prakticky legálně. Paráda, to musíme střelit za plnou cenu, což je 6 milionů. Nice. Nám se prostě podařilo získat Lamborghini Urus. Jo, málem mě zabili. Fakt by mě nenapadlo, že to bude takovýhle chyták, ale zvládli jsme to. A já teď jedu za jedním týpkem, který by ode mě možná tohleto Lambo odkoupil, nebo spíš vyměnil. Uvidíte sami, ale bude to stát za to. Někde tady by měl bydlet. Jestli se nepletu, tak tohle je jeho barák. Největší v téhle čtvrti, lidi. A on by měl zájem o můj Urus a prý pro mě má Aventador. Yes. Dokonce fialovej, ten vypadá hodně hustě.
Zdravím, zdravím! Dobrý den, proč to od krve, pane? Tohle, tu mu asi nebudu říkat, co se stalo. No, to není krev, to je červená barva, já jsem si natíral plot. Aha, no hele, co ten váš úrost, jo? Je úplně novej, nově jsem ho kupoval, ale mojí dceři se nelíbí. Jo, nevím, co na tuhle výmluvu, nebo jak bych to nazval, řekne, ale já to chci prostě vyměnit. Mojí dceři se nelíbil a ona opravdu chtěla modrej, pane. Já to nedokážu pochopit. Ty dnešní děti jsou tak vybíraví, že? Jo, to zní zajímavě. Hele, ale víte, že ten můj Aventador stojí 10 míčů a ten váš Urus 6. No to já vím, ale ten váš Aventador je používaný, ne? Málo, málo. Zkuste se podívat. Jo, já se kouknu. Zatím se vykoukně teda můj Urus. Lidi, zatímco se on bude snažit najít nějakou vadu na mým Urusu, tak co kdybych to lambo trošku poškrábal nebo tak a abych tím snížil cenu? To bych mohl, ne? Co když tím bouchnu párkrát? Nice, tady. Tady jsem do toho udělal díru, on si nevšíma. Když to bude omlácený, tak tu cenu určitě srazíme. Kam ještě můžu udělat díru? On je to docela dost tvrdý, jako ten obušek na to nestačí. Co kladivo? Pam! To kladivo do toho dělá pořádný rány. Pum, musíme rozbít okno. To bychom mohli pak ještě víc srazit. Tak, rozmlátím okno. On se furt nedívá. Bum. On tady nemá nikde kameru, takže nebude moc říct, že jsme to rozbili my. Další okýnko. Tak, ještě tady tohle. Bum. Radši do toho nebudu střílet, protože to by určitě slyšel. Vezmu si páčidlo a do tohle předního skla. Bum. Ještě pam a bum. Tohle by mělo stačit. Pane, mně se ten Urus moc nelíbí. Jako, já bych to bral výměnou, ale docela zničený, takže rozhodně vám nic doplácet nebudu. Co se s tím autem stalo? V takovémhle stavu nebylo. To jste udělal vy. Ne, to jsem neudělal. Já proč bych to dělal? Já to auto chci od vás vzít. To jste musel udělat vy. Ne, to jsem neudělal já, ale víte co? Já po vás nebudu chtít nic doplácet za ten Urus, jo? Je v mnohem lepším stavu než tenhle váš Aventador. Proč jste to rozbil, pane? Já zavolám policii. Ne, to jsem nerozbil já, hlavně nesmím volat policii, lidi. Já jsem s nima teď měl problémy a měl by přijít znova, to ne. Já jsem to fakt neudělal. Já vám nevěřím. A máte tady kamery nebo tak? Ne, to nemám, ale vy jste to rozbil. Lidi, co s ním mám dělat? Jako já nechci zase používat násilí, ale já nevím, co mám dělat. Pane, říkám vám to naposled, já jsem to neudělal. To musel být váš syn, on sem přiběhl a hrál si tady s psem a skákal potom mezi tím, co jste si prohlížel moje auto. Já jsem myslel, že to může. Počkat, to byl můj syn? On je hrozně nevychovaný. To se vám omlouvám, pane, tady máte klíč od toho Aventadoru, jestli berete. A víte co, tady máte ještě 5000 jako omluvu, že jsem na vás vyjel. To si s mým synem vyřídím. Jo, měl byste si ho trošku zkrotit, děkuju, tady máte klíč od mýho Urusu. Lidi, jsem rád, že tohle vyšlo. Nechápu, jak na tom mohl skočit, ale jo, slyšel jsem, že jeho syn někde na zahradě hrál si se psem, ale fakt jsem nevěděl, že mi tohle sežere. Takže já mu to přeparkuju a půjdu do toho lamba. Hodím mu to třeba sem. Ještě jednou moc děkuju, pane. OK, máme Lamborghini Aventador. Tomu se dokonce rozbilo okýnko. Nevadí, to můžeme nechat vyměnit a budeme mít úplně nový Aventador legálně držený. Tak, nechal jsem ho znova nalakovat, všechny okýnka jsou vyměněný a teď jedeme za jedním boháčem, co by měl zájem o tady tenhle Aventador. Lidi, já jsem vám to asi neříkal, ale Aventadory jsou na tomhle GTA 5 serveru hrozně vzácný. A on by mě za něj chtěl nabídnout údajně ještě nějaký dražší auto. Uvidíme, jestli to klapne. Já doufám, že to vyjde. Jinak nevím, jak se k té jachtě dostaneme. Uhněte, já potřebuju jet hned teď na sraz. Tady by měl bydlet ten pán, co chce vyměnit Bugatti. Bugatti Veyron, který má hodnotu kolem 40 milionů za tenhle Aventador. Ale jo, chce za to doplatit. Chce za to doplatit kolem 20 milionů, ale to já nemám. Já to chci zkusit nějak ukecat, tak uvidíme, snad to vyjde. Počkat, lidi. Proč je tady na zemi postřelený? Není to ten týpek, se kterým jsem to měl vyměnit? Ono tady musel někdo zastřelit. On ho tady musel někdo zastřelit. To snad nemyslíte vážně. To je čerstvý. On tady ten, kdo zastřelil, ještě určitě je. O můj bože, tohle Bugatti jsem měl vyměnit, ale mám zavolat policii, nebo co mám dělat? Tohle jsem fakt nečekal, že se stane. To je docela jakoby hodně bohatý týpek, takže nechci s ním mít jakoby nic společného s jeho smrtí. To by mohlo dopadnout dost špatně pro mě. Kdo ho proboha mohl zastřelit? On je ze všema za dobře. Počkat, stůj! Co tady děláš? Stůj a nehýbej se, OK? Jinak střílim, mířím ti rovnou na hlavu. Stůj a nehýbej se. Nech mě odejít, jinak tě zabiju. Ty mě chceš zabít?
to teda ne, to teda ne. OK, lidi, tohle jsem nechtěl dělat, ale musel jsem to udělat. Já to sveju na dvojnásobnou vraždu, nebo na něco, nevím. A on tady někde musí mít klíč od toho Bugatti. Já to ukradnu a zdrhám. Tady má hodinky, nebo co to je, tady to není. Kde by to mohl mít? Já to chci rychle ukrást, než přijdou policajti, protože on leží venku, lidi, to jde vidět ze silnice. Tady nic není, tady... Oh, mám klíč od Bugatti, rychle, zdrháme, zdrháme. Rychle, rychle, já vezmu to Bugatti a zdrhám. Jako tohle nebylo zrovna podle mých představ, ale máme Bugatti za 40 milionů korun, lidi. Jedeme pryč, jedeme pryč, let's go! Lidi, z toho, co se právě stalo, nemám vůbec dobrý pocit. Sice máme Bugatti, co má hodnotu 40 milionů, což je super, ale asi jsme měli zavolat policii, ne? Jako tenhle týpek má hodně velký kontakty. Já se tady musím zastavit a trošku se vyvětrat, protože jinak bych se z toho asi zhroutil. Dobrý den, pane! Proč na mě volá? Dobrý den, dobrý den! Moc hezká kára! Jo, já vím, stojí 40 milionů, na to byste asi neměl. Hele, víte, kdo já jsem? Já jsem jeden z nejbohatších lidí v Los Santos a tohle je moje vila. No je hezká, ale moje auto je dražší. To teda není a já mám několik vil. Já si můžu dovolit tuhle klidně prodat vám a budu mít ještě další tři. Lidi, on nějak machruje svýma penězma, ne? Co kdybych zkusil vyměnit to Bugatti za tuhle vilu? Myslíte si, že to klapne? Já si myslím, že ne, ale za zkoušku nic nedáme. A jakouže má tahle ta vila hodnotu? Chlapečku, kolem 100 milionů. 100 milionů, to by se mi hodilo. To vám nevěřím, pane, to vám nevěřím. Já bych vám za to nedal ani tohle moje auto. Jo, nedal? Já to s tebou klidně za to auto vyměním. Tohle jsem nečekal, že klapne. No, ale tak jo, já to beru. Klidně, dej mi klíče. Tady jsou klíče od mého Bugatti. Tady jsou klíče od mé vily, teda od tvé. Haha, tohle je stejně moje nejmenší, ty hlupáku. Čau. Lidi, já vůbec nevěřím tomu, co se právě stalo. My jsme vyměnili Bugatti za vilu, co se nachází v centru Los Santos. On je tohle je mnohem lepší než ten barák, ve který jsme byli předtím. O můj bože, ten obývák. Tohle to prodáme mega draze, tohle má hodnotu minimálně 100 milionů, podle mě je víc. Tady je výřivka, tady je úplně všechno. Nice. Tenhle týpek se mnou chce vyměnit Bugatti Centodieci, co má hodnotu přes 200 milionů korun, protože je jediný na tomhle serveru za tuhle vilu, která je v centru Los Santos a je mega luxusní. Jo, takhle blízko centra prostě takhle velkou vilu jen tak neseženete. Ale nevím, jestli to mám vzít nebo nemám, uvidíme. Zdravím, zdravím. Hele, já mám hrozný zájem o tu tvoji vilu, to je fakt krásná. Chceš to moje auto? No, jako já nevím. Prosím, vem to. Tohle je jediný na serveru. Prosím, já tady potřebuju tu vilu. Potřebuju se přestěhovat od manželky. Ona zešílela. Jako já to chápu, hele, víš co? Podáme si ruku. Tady máš klíč od baráku a teď mi hoď klíč od toho tvýho Bugatti. Tady máš, dík moc. Lidi, to já tomu nevěřím. Já tomu prostě nevěřím. My máme Bugatti Centodieci, který má hodnotu 200 milionů. Já se v tom chci naposledy projet. Jo, v pohodě, můžeš se naposledy projet. Paráda. Tenhle týpek je úplnej blázen do Bugatti a vzhledem k tomu, že tohle je jediný Bugatti Centodieci na tomhle serveru, tak si myslím, že proto, aby ho získal, udělat cokoliv. Jo, a mimochodem je extrémně bohatý. Dobrý den, pane. Zdravím. Moc hezké auto. Jo, já vím. Kolik mi za ní tá nabídnete, jak jsme se domlouvali? No, co říkáte na 300 milionů? To je o 100 milionů víc, než má hodnotu. Ale lidi, já chci tu luxusní jachtu ze zlata, takže z něj musím vytáhnout víc. Hele, pane, já k tomuhle autu mám hodně velký citový vazby, já ho vyměním jedině za tenhle barák. Cože? To jsem nečekal. Já to auto fakt chci, mně se hrozně líbí, ale můj dům ne. Já mám rodinu a děti, kde budeme žít? Pane, já... Poslední nabídka, jako já odejdu klidně pryč a vy budete mít kde žít, nemusíte mi ten dům dávat. Buď to vyjde, anebo budem bez jachty, lidi, musí to klapnout. Pane, tohle je strašně těžká volba, rodina nebude mít kde žít. Jo, ale tak můžete tady zůstat žít, jen si nechám to auto. Ne, to ne, tady máte klíč od mého baráku, nevím, jak to vysvětlím ženě, ale to auto prostě chci, já jsem se do něj zamiloval. Dobře, tady máte klíč od mého auta, bylo mi ctí, pane. Lidi. To je blázen, ale jsem rád, že to klaplo. Právě mi volal týpek, který chce vyměnit tenhle barák za tu jachtu ze zlata. Já běžím co nejrychleji dolů, protože lidi, tenhle ten kšeft, ten se nabídne jenom jednou za život. Takže nasedám do mýho výtahu. Jo, slyšíte správně, tenhle ten barák má výtah. A běžíme tam, už tady čeká. Jemu se tahle ta vila prej hrozně líbí. Co si budem, je v hodně krásné lokaci. Takže já to beru. Zdravím, máte teda zájem o tenhle barák výměnou za tu jachtu ze zlata? Jasňačka, tohle je krásný barák.
barák a moje jachta je taky krásná. Dvě krásné věci se vyměňují lehce. Jo, to máte pravdu, tady máte klíč od mýho baráku. Tady je klíč od jachty, čeká na moři. Moc děkuju. Lidi, už to máme. Teď se musíme co nejrychleji dostat k té jachtě. Lidi, tahle ta jachta je úplně luxusní a koukejte se, kolik je tady zlata. My jsme to fakt dokázali, děkuju vám za sledování videa. Tohle video už skončilo, tady můžeš mrknout na další dvě videa, tady mi můžeš dát odběr a tady mrkni na další dvě sociální sítě.